o povinných odvodech, které mají stejný charakter, protože dnešní odvody na takzvaně veřejně prospěšné účely z loterijních společností mají ve své mandatorní povinnosti, mají stejný charakter jako daně z příjmu, jako sociální pojištění, jako povinné pojištění, akorát, že je tam ta asignační vůle, že o tom nerozhoduje nikdo jiný v zásadě než ten loterijník. Takže ta zásadní systémová změna nespočívá v ničem jiném, než v odpovědi na otázku, kdo má právo rozhodnout o použití povinných odvodů. Je to demokraticky zvolené zastupitelstvo, které každé 4 roky, ať už obecní nebo státní, každé 4 roky je povinno obnovovat svoji demokratickou legitimitu, anebo to právo má majitel loterijní společnosti. Tohle je ta otázka. Se všemi důsledky z toho plynoucími, včetně toho, kdo má mít tu společenskou i politickou moc a vliv. Protože rozdělovat či nerozdělovat, až přestane křičet pan poslanec Stanjura, abych byl schopen ho překřičet. Protože rozdělovat či nerozdělovat mnoho miliard korun ročně podle vlastního uvážení sebou samozřejmě tvoří obrovskou společenskou, tedy i politickou moc a vliv. Ne náhodou si proto tuto moc a vliv vyhradili všechna demokraticky volená zastupitelstva. Ne náhodou poslanecká sněmovna nedává tuto pravomoc vládě. Ne náhodou si to vynutila jako ingerenci legislativy do exekutivy a schvaluje to zákonem o státním rozpočtu. Ne náhodou o rozpočtech nerozhoduje starosta, ale demokraticky zvolené zastupitelstvo. Pouze v tomto jediném případě, v povinných odvodech, o tom rozhodují šéfové loterijních společností. Je to absurdní. Zakládá to obrovský korupční potenciál. A ne náhodou se kolem toho vedou tak složité a dlouhé diskuze. A přiznejme si, že i tady, a i v Senátu, bylo velké vábení siré. Proč by o tom měli rozhodovat demokraticky volená zastupitelstva? Proč bychom o tom nemohli rozhodovat my? Vždyť, když nám v tom pomůžeš, my se s tebou rozdělíme. My si necháme poradit, kam to máme poslat. Podívej se, ta ošklivá vláda, ten Kalousek s tím Nečasem už nechtějí připustit žádného medvěda. My ti uděláme takového hezkého loterijního medvídka. Nech nám aspoň třetinu a my si rádi necháme poradit, co je to správný dobro v tom tvém volebním obvodě. Nebo vůči tomu či onomu tvému kamarádovi. Nenech to na těch demokraticky zvolených zastupitelstvech. U nás budeš mít mnohem větší slovo. Mnozí z nás tomu možná chvílema podlehli. Mnozí z nás možná kvůli tomu zázračným způsobem měnili svá stanoviska z týdnu na týden. Prostě z největších bojovníků proti korupci najednou byli největší bojovníci za to, aby aspoň třetina těch odvodů mohla zůstat těm loterijníkům k tomuhle rozhodování. Výsledkem byl totální paskvil, za který se jako člen poslanecké sněmovny stydím, že poslanecká sněmovna něco takového mohla schválit a odeslat do Senátu. Nebudu ani rozebírat jeho legislativně technické nedostatky, protože ve svém důsledku to neznamenalo nic jiného než daňové prázdniny pro všechny loterijní společnosti. Senát se tím zabýval a já bych chtěl vyslovit úctu jeho rozhodnutí, protože si uvědomuji, že dali přednost systému před těmi parametry. Já si uvědomuji, že ty parametry, o které se soutěží v rámci ideí mezi politickými stranami, jsou nepřijatelné pro levou část politického spektra, tedy i pro
senátorský klub ČSSD. Ty parametry pro mě přijatelné nejsou, nebyly, a to řekli zcela jasně. Ale ten systém, že zaprvé má být jednotné inkasní místo, a ten systém, že loterijníci už nemají mít tu společenskou moc a vliv, byť jsou ochotni se o ní podělit s některými z nás, ten systém pro ně byl v tu chvíli důležitější. A za tohle rozhodnutí má senát moji úctu. A já tedy velmi prosím, aby v zájmu tohoto systému jsme všichni hlasovali pro senátní verzi, byť předpokládám, že v diskuzi to vábení sirén, ta touha některých z nás se na tom radši podílet s loterijníky než s demokraticky zvolenými zastupitelství bude silná, ale doufám, že takových nás tady bude méně. Děkuji panu ministrovi Kalouskovi a zeptám se postupně 4-5 zpravodajů, kteří měli co dočinění s tímto tiskem, zda chtějí vystoupit. Nejprve zpravodaj rozpočtového výboru, pan poslanec Pavel Suchánek, nehodlá vystoupit, pan poslanec Martin Vacek, nehodlá vystoupit, zpravodaj hospodářského výboru, pan poslanec